kolo, to jsi neskovala. No a kol, na kolo ti napadal sníh. To je krásné. Vypoď mi ho a pošli ho. Ne. No. Vypadni! Ještě hoď na babičku. By ses musela trefit. Ještě hoď na babičku. Tak Sofinka už se chystá do školky, že? Na co jdeš dneska? Do divadla, do školky a tam budou hezky děti. Mě tako peklo ve školce, tak děti budou šerky. A ty jsi nechtěla být andílek? Ne, protože se mi líbilo toto a ty rohy. A čert se k tobě hodí, že? Andílek by se k tobě nehodil, že? No, ty jsi také čertík. No a včera jsem konečně sehnala tady ten obyčejný adventní kalendář, že? Máš s krtečkem? Tak najdem čtverku. Tak, co tam máš za obrázek? Vláček. Vláček? Tak si to zpapej. Čistíme zuby a musíme spěchat do školky. Tak a valíme do školky, že? Sofinka se dneska hrozně těší, protože konečně bude sama za sebe. Za satana, že? No, protože já mám ráda šerky oblek. No. Šerky oblek. Tak mám aj osa. Sofí, kuk? Aha. Já ráda. Tak, já si jdu dělat snídaní a jelikož nemám moc hlad a nemám ani na nic chuť. Tak si od Sofinky vezmu tady ty kuličky, normálně s mlínkem. Tady už mám vytažený másla, budu dělat dneska nějaký těsta na cukroví. A jako čaj si udělám tady ten, mám chuť na šípek a jablko. Do těch těst. Musím spěchat, protože za chvilku už musím letět zase pro malou do školky, takže stihnu asi jenom jedno těsto. Já jsem si našla nějaké recepty tady pár dnů zpátky. Psala jsem to prostě tady na papír od samolepek na okno. Prostě využívám to, co je. A mám tady teda recept na moka. A na to potřebuji jenom tady ty čtyři věci, už to tady mám nachystaný. A jdu to teda rychle splácat dohromady, abych stihla pro tu malou skočit. Tak, těsto mám hotový. Byla to fakt rychlovka, trvalo mi to přesně 10 minut, než jsem ho zpracovala takhle do kouličky. A je to hlavně tím, že já si vždycky nechávám to těsto fakt to máslo si nechávám povolit při pokojové teplotě normálně. Asi tak 2 hodinky, klidně 3. A ono to pak fakt je rychlovka. Trvalo mi to fakt jenom 10 minut. A stihla bych i možná další, než půjdu do té školky, uvidím. Teďka si ho teda zabalím do tady té folie a dám ho do ledničky. Tak já už mám toho čertíka doma. Jsi? Ano, protože jsme... To je hrozná tma a to je ani ne 12 hodin a venku je šílená tma, jak kdyby tam bylo třeba 5, že? No a Sofinka dostala od Mikuláša. Takovej
balíček a má tam i vzkaz, že si hezky hraje, ale měla by se zlepšit výdle a oblíkání, že se má oblíkat sama, no. To by měla zlepšit, to je pravda, protože špatně papá a ve školce teda doma víc snědla, jako tady půlku zásob, ale ve školce teda špatně papá. Tak a já už tady mám ingredience na další těsto, budou to tady ty išilské rohlíčky, kdybyste chtěli recept, tak tady je. Tak těsto na ty išlské, jsou to prosím vás dortičky, ne rohlíčky, nevím proč tam mám rohlíčky, ale jsou to dortičky. Tak to těsto mám hotový a jdu se vrhnout na linecký a už tady mám pomocníka. Já jsem se Finka zjedla, tak jdu pomáhat mojí mamice. No ale počkej jo, já ti řeknu hnedka kolik, 210 mouky, vem si tady toto. Počkej, já jenom zapnu váhu. Bude? Mhm, asi. To tam asi nasyp celý už tady ten pytlík. A, už. Ukaž. 173 tam je, tak ještě trošku tady, to už dodělám já, jo. Mi pomož. Já nevidím na tu váhu. Je, a už to máme moc, no, klasika. Tak my ujdeme na tom. No, tak tam nasyp. Čím dva, a můžu hodně? No celý. Celý vanilkovej cukr. No, vyklop tam to máslo. No, je to takhle celý, vem. Takhle to tam vyklopíme. On nějak drží, že? Je. Tak. To jsem udělala. No, parádně jsi to udělala. A teďka maminka to bude z toho upatlat těsto, jo? Jo, tak jdem, pustíme se do toho. Tak ahoj, píše kamarádi. Tak, na linecký máme taky hotové těsto. Kdybyste chtěli recept, tak jsem to dělala podle tohohle receptu. A teď ho jdeme zabalit, že? Jo, tak ho, se pustí. Já ho otočím. Tak, a ty to zabal jak dáreček. Má je to celý. To zabal. To nechce ostřit. Už. Máš to zabalený? Jo, tak tady máme ještě to další těstičko. Tak máme dva těstičko. A kam to dáme? A z do ledničky si lehnout hodně dlouho. Ty jsi jak prasátko. A pak se to nakyne. Tak no. Píše na ne nakyne, ale odpočine, jsem řekla. Odpočine, nakyne. Tak píště, nazdar a šau. Proč se vždycky zále loučíš? Ještě ráno a čauky. Tak já už jsem včera nic nenatočila, protože jak jsme dodělali ty těsta, tak mi volal akorát taťka, že jedou s mamkou nakoupit, jestli nechci něco ve městě, že bych jela s nima. Tak jsem jela. No a tak bych tady vám chtěla ukázat, co jsem nakoupila. Protože třeba v tom New Yorku, jo, ještě nemám postel ustlanou, ale hned to ustelu, jak vám to ukážu. A byla jsem teda v New Yorku, tam jsem sehnala tady ty čtyři věci v obrovských slevách. Třeba tady to sako kostkovaný černobílý, to stálo 89 korun, jenom prostě jsem tam nemohla nechat. Sice je to XS a je mi to jakoby takový jako hodně na tělo, ale není mi to jako malý nebo tak, takže v pohodě. Pak tady mám tohle sako s tady tím krásným vzorem, to bylo myslím za 139. Což je taky super kup. To je 36, se mám pocit. No nic, tady mám pak obyčejný tričko takhle se super drbnou. Bylo taky v nějaké slevě velké, 59 korun. A pak tady mám ledvinku, ta stála myslím 89 korun v takové béžové barvě. Takže taky super kup. Tak pak jsem skočila i do Pepka, protože tam bylo málo lidí a žádný fronty, jinak bych tam nešla samozřejmě. A tam
mně to přišlo takový, jako že tam prostě se nedá nic vybrat. Já jsem chtěla nějaký třeba vánoční oblečení pro Sofinku, ale prostě nedalo se tam nic vybrat, ani žádný vánoční ozdoby a tak. Takže jsem tam vzala jenom klasika, tady ty svíčky čajové, protože těch já spotřebuju hodně. No a pak tady mám takový typ z Penny. Jednak jsem tam teda koupila vanilkovej lusk, protože byl asi jenom za 60 korun. Což mi přijde jako super cena, takže to je jenom takový tip. No a jinak nevím, jestli víte, že je tam věrnostní program na tady to nádobí. A já už mám tady z té řady hrnec. A babička si koupila takový ten velký pekáč. Obě jsme moc spokojený. A tak jsem si koupila tady tu pánvičku. Je to vlastně wok a je už i z poklici, což je super. A stála jenom 279 korun, což mi přijde jako skvělá cena. Protože to vypadá fakt jako kvalitně. A jak říkám, já už v tom hrnci vařím, takže vaří se mi v tom dobře. Takže si myslím, že i tady s tou pánvičkou budu spokojená. No. Takže se těším, až v tom něco uvařím. A je to i super tip na dárek, protože to si myslím, že se hodí každému, kdo prostě má rád vaření. No a já to jdu samozřejmě uklidit, jdu si ustlat postel. A my se teda vidíme u dalšího videa, tak se zatím mějte krásně a pa.